Ve škole čar a kouzel pobývá nejen řada studentů, učitelů nebo kouzelných tvorů. Najdeme zde i pohyblivé obrazy nebo strašidlo protivu, který rád využije každý moment, kdy si může z někoho vystřelit. Jediný, z koho má skutečný respekt, je duch z Myozelu Krvavý baron. A právě stříbřité znášející se bytosti budou těmi, komu budeme věnovat dnešní díl Potrovy hodinky. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál, a také všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc rád, když dáte odběr tomuto kanálu a také like dnešnímu videu. Duch je otiskem duše kouzelníka, který se rozhodl zůstat na tomto světě. Důvody k tomu mohou být různé, ale jak přesně se to děje, není úplně jasné. Je ale poměrně zřejmé, že si tento způsob skonu nezvolí mnoho lidí magického světa, jinak by totiž celý svět byl pokryt mnoha duchy, přitom jich ale v Bradavicích není víc než 20. Tento počet byl alespoň zmíněn na počátku prvního dílu, to ovšem nemusí znamenat, že všichni jsou stálými obyvateli hradu. A ono tomu asi tak bude, protože výčet bradavických duchů není tak velký. Navíc z druhého dílu víme, že hrad mohou duchové i navštívit, což udělali třeba při oslavě úmrtí jednoho z duchů bradavických kolejí. Bradavice ale přesto jsou místo s nejvíce duchy v celé Británii, nehledě na jejich přesný počet. Dnes se právě na ně zaměříme, tedy lépe řečeno si řekneme vše, co víme o všech duších, kteří pravidelně prochází jízdmi bradavické školy. Pokud chcete, můžete předem ještě mrknout na video, jak se někdo může stát duchem. Tam jsem se pokusil tuhletu problematiku trošku osvětlit, byť není úplně jistá. Každá ze čtyř kolejí má svého ducha a postupně si jejich příběh stručně probereme. Kromě nich se ale pobavíme i o dalších stříbřitých obyvatelích hradu, kteří byli zmíněni v příběhu. Sir Nicholas de Mimsey Porpington. Právě jeho oslavu jsem měl v úvodu na mysli. Zemřel v roce 1492 a tak slavil 500. výročí v době, kdy byl Harry v druhém ročníku. Oslava však nebyla nic moc. Ve sklepení byla zima, jídlo, které leželo na stolech, bylo všechno zkažené a splesnivlé, aby duchové alespoň matně cítili jeho vůni a chuť. Navíc jeho oslavu narušila skupina bezhlavých duchů, kteří ji proměnili v jejich show a Nikovi tak zkazili jeho výročí. Vraťme se ale k jeho životu a momentu, kdy se stal otiskem svého živého já. Sir Nicholas nebyl nějak extrémně nadaný kouzelník, svých schopností však využíval, aby si udržel přízeň krále Jindřicha VII. Bohužel se ale jednou v rámci svého kouzlení přecenil a při pokusu zkrášlit jednu z dvorních dam, jí místo toho vyčaroval na obličeji kli. Byl zatčen strážemi a odsouzen k smrti stětím. Obvykle se kouzelníci byli schopni vyhnout své vlastní popravě, bohužel jemu ale sebrali hůlku a tak ze šatlavy nebyl schopný utéct. Bohužel ani Kat neměl právě svůj den, ani nabroušenou sekeru. A tak Nikova hlava zůstala viset na pruhu kůže a šlach, což mu zůstalo i v podobě ducha. To se právě odrazilo na jeho vztazích se skupinou bezhlavých rytířů, ke kterým se právě kvůli svému handicapu nikdy nemohl připojit a dost ho to zžíralo. Tlustý mnich. Duch, o kterém víme asi nejméně ze všech. Celkově byl Mrzimor v rámci příběhu často přehlížen a jen o málo studentech, ať už současných nebo bývalých, jsme se toho dozvěděli hodně. Za svého života byl velmi oddaný svému řemeslu a jeho snem bylo stát se kardinálem, čehož ale nedocílil kvůli své neopatrnosti. Ostatní mnichové si samozřejmě nemohli nevšimnout, že mu k léčení nemocí stačí v některých případech pouze jakýsi klacík. A už vůbec mu nepomohlo, když se při společných oslavách, zřejmě po vypití spousty vína, rozhodl z číší vytahovat králíky. Postoj k čarodějnictví samozřejmě v církvi nebyl nejlepší, a tak byl náš mrzimorský mnich nakonec popraven. Bohužel u těchto dvou postav ani nemáme popsané nějak blíže přímé spojení se školou. To u dalších dvou už tomu tak je. Šedá dáma a Krvavý baron. Přišlo mi lepší spojit informace o těchto dvou postavách do jednoho bodu, protože jejich příběh je vlastně společný. Šedá dáma, lépe řečeno Helena z Havraspáru, byla dcerou Rowany, které záviděla její slávu, schopnosti a také diadém, který dělal z osoby, co si ho nasadí, inteligentnějšího a chytřejšího člověka. Krvavý baron, jehož skutečné jméno naopak neznáme, skončil jako duch z Myozelské koleje. Studoval v něm a sám Salazar byl jeho učitelem. Krvavý baron Helenu miloval, ona jeho lásku ale doopravdy neopětovala. Helena ukradla matčin diadém a rozhodla se uprchnout. Když pak Rowena byla blízko svého skonu, přála si dceru ještě vidět. Pověřila tedy jejího bývalého nápadníka, aby ji vyhledal. Ten ji našel v lese v Albánii, kde stačila ještě ukryt svůj diadém. Když však odmítla návrat, v zuřivosti ji muž zabil. Když si uvědomil, co spáchal, probodl se vlastním mečem.
Přezdívku Krvavý baron získal kvůli stopám Heleniny krve na jeho oblečení, které takto zůstalo i po jeho smrti. Na znamení pokání navíc chodí v řetězech. Šedá dáma po svém skonu byla velmi plachá a málo kdy se vůbec setkávala se studenty. A to dokonce své vlastní koleje. S některými vztah ale přeci jen navázala, jeden takový ale olitovala. Tomu Redlovi prozradila, kde v albánských lesích ukryla diadém. O to více se pak možná v budoucnu studentům stranila. Právě ona pak ale Harrymu potvrdila, že tohle musí být jeden ze 7 vitálů. Ufňukaná Uršula. Duch mladé dívky, kterému se drtivá většina studentů, především dívek, snaží vyhnout. Uršula byla ubrečená a její kvílivé zvuky se roznášely především v její vyvolené umývárně, ve které také zemřela. Uršula Vorenová byla studentka v Bradavicích, která jako jediná zemřela po otevření tajemné komnaty Tomem Redlem. Když na toaletách plakala, protože si ji Olivie Hornbyová posmívala kvůli brýlím, zaslechla na záchodcích mluvit taky nějakého chlapce. Rozhodla se mu říct, aby odešel. Když otevřela kabinku, pohledla přímo do očí baziliška, což ji usmrtilo. Na světě však setrvala, a to s celkem krátkodobým cílem. Pomstít se Olivii, jak to jen půjde, a tak ji pronásledovala a dělala jí ze života peklo. Potom, co způsobila obrovský zmatek na svatbě jejího bratra, to Olivie nevydržela a donutila ministerstvo ji přesunout do Bradavic. Uršula se tak stala nepříjemným zpestřením kterékoliv návštěvy její umývárny, které se dívky vyhýbají, jak jen to jde. Uršula si oblíbila posedávat v záchodech, případně cestovat potrubím, někdy až do jezera. Následně si také oblíbila Harryho, který se jí snažil vyhýbat ještě více než jeho spolužačky jejím záchodkům. Cuthbert Binns. Už za svého života byl učitelem dějin čar a kouzel v Bradavicích. Otázkou je, jestli si vůbec uvědomuje, že je mrtvý. Tomu se stalo prostě to, že se jednoho dne v křesle neprobudil jako člověk, ale už jako duch. Prostě pak proplul až do učebny a pokračoval ve svém nudném výkladu dějin. U toho už generace studentů pravidelně usínají. Nicméně je ale pro Bradavice vlastně tím nejužitečnějším duchem. Ostatní prostě jen procházejí bezúčelně hrad, zatímco on naprosto zdarma a natrvalo obsadil učitelský post. Je sice sám součástí historie, ale předat ji studentům vůbec neumí. Na závěr ještě můžu doplnit informace, které uveřejnila J.K. Rowlingová. Původně měla část duchů pojmenovaných jinak. Ufňukaná Uršula se původně měla jmenovat Kvílící Kunhuta, jak ji teda přeložili čeští fanoušci na Pottermore. A Šedou dámu původně nazývala jako Šeptavou. Kromě duchů, kteří se v příběhu skutečně objevili, měla pak vymyšlené ještě 2 další. Černého rytíře, zvaného Ropucha, který zanechával při svém pohybu jakousi ektoplazmu. Tou byla jeho oblíbená místnost úplně zaplněna. Toho zřejmě vyškrtla právě proto, že se vůbec podobou nějak nepodobal těm ostatním duchům, kteří po sobě vlastně nic takového zanechávat nemohli, a neúplně by to dávalo smysl, kdyby on jediný něco takového dokázal. Plánu měla ještě jednoho zajímavého ducha, o kterém tvrdí, že je velmi mrzí, že ho nakonec nezapojila do příběhu. Mělo jít o Edmunda Umouněného, tlustého viktoriánského ducha, který zemřel přímo ve dveřích vstupní síně. A tak se po smrti občas rozhodne na truc bránit lidem ve vstupu do a z místnosti. Těžko ale říct, jak se toho snaží docílit, když duchem můžete projít, byť vás čeká nepříjemný pocit, jako byste prošli studenou sprchou. Já doufám, že se vám dnešní video, které bylo zaměřené na duchy, líbilo a pokud ano, tak jak jsem říkal v úvodu, můžete dát odběr kanálu anebo like tomuto videu, mě to moc potěší. Pokud máte nějaký nápad na nějaké video do budoucna, které byste chtěli vidět, rozhodně to napište a třeba se tu v budoucnu objeví. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potrvy hodinky, Magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabáru. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.